Buď to 4-2 nebo 3-2. Já nevím. Prohráli jsme. Pěkně. Pojď, pěkně. A dozadu, dávej, už dávej. Běž! Super! No, pěkně, hoši. Do košíku, kluci, do košíku. Nevadí, máme mlín. Máme mlín. Eda, Kuba. A Pepa. Veš do mlínu. Neleš. Pepa, Kuba, Eda. Pepa, Kuba, Eda. Pojďte si pro to, kluci. Kluci, rovina! Lukine, do roviny bráníš! Lukáši, rovina! Dopředu, Lukáši, dopředu! Lukáši, běž! Pěkně, hoši! Super! A ruce si připravte! Lukáši, máš ho jít můj! Mačo, balón! Jašo, běž! Běžte za ním! Běž! Pěkně, hoši, pěkně! Simo, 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 Simo
sleduj, Šimone! Šimone! No, dobrý! Lukino, to jde dál! Lukino, kouni! Máte balón, kouni dozadu! Utočíte, šipka! Hlavně si jí kýplej! Máte to nebudu tak všechny nic let? Dobrý. Nevadí, kluci, pojďte! Pojďte, hlavně ať si zahrajou.